Čau lidi, vítám vás u mýho třetího dílu. Myslím, že to je třetí díl ze hry Sumotori Dreams. A dneska tady zase máme ty mapy. A doufám, že se nám to dneska nebude sekat. Doufám, že ne. Jo. A nějaký lagy tam teďka zatím vidím. Zase můj kanál bude videa. Jo, tak si to, a taky tady možná lepší. Necháme se? To udělá? Nevím. Oh, já jsem na to. Nějaká koule tam prostě valí rychlostí 300 km za hodinu. Ježiš, au! Vidíte, teďka tam Bigshota srazilo. A jak nás teďka úplně odpálí. A jestli byste chtěli... Příští video bychom mohli natočit tam Trouble nebo tvůj Let's Play z Minecraftu. No, anebo napište mi, jestli by se měli pokračovat ze hry Transformice natáčením. Kde na to jsou docela lajky. Hodně lajky teda jsou, au. What the fuck? Co to je u nás slyšet? Oh, dobrý. Doufám, že jste to teda neslyšeli. Co to je? Dáme už jinou? Jo, tak dáme jinou a my se vám za chvíli vezmeme. Tak, čau, střih. Takže jsme zpátky. Tady máme nějaký giant. Jo, to tady to. Jo, to je tohle. Tak jo. Mongo, co to je furt? Tak kdo tam co robí? Ježiši, Jo, vidíte, takže jak vidíte. Bouchací. Ty jo, ono to na mě spadlo to teď. Tak už se zvedni ty. Jestli byste nevěděli, tak vám teďka zase. Já jsem bílej. A já jsem modrý. Tak. Big Shot je modrý a Mickey 950 je... What the fuck? Vidíte, takže teďka jsem zůstal jenom já na té mapě. A za chvíli spadnu, jo, koukejte. A škoda. Škoda, že se neflák. Potom dáme další, ne? Creeper. Jo, pak dáme Creeper. Já dneska se nám to nějak neseká. Jo. Ty bys snad chtěla, aby se to nesekalo? Ne. To chtěl říct, že to je dobře. Au. Tak jo, tak jdem. Tak ještě naposledy dám tam tu creeperskou. Kterou jsme asi už představili. Už tady byla. Jednou, ale myslím, že je dobrá. Oh, Tak naposledy nějaký fail, teďka tady musíme udělat. Salto! Ty on to zničil hetkou. Pomoz mi! Já jsem na to. No tak výplacák. Tak my tam dáme jinou hru a my se vám zase ozveme. Takže čau, jsme tady zase zpátky. Jo. A známá creeperska. Se narovnej už! Pardon za moje řvaní. Ježiš ne! Dělej! Ty jsi bulldog! Vidíte, jak spadne. Je to lama, ne. Jdi rychle, jdi! Yes! Ne, to Yes! vidíte, jak je, to je buzík. Jo! To je uzík, vole. Oh. Ty kdo, viděl jsi to, jak mě to vystřelilo? Promiňte za jeho falešný zpěv. Za můj, jo. Jo! Za tvůj, ne. Za můj já zpívám falešně. Dejte like, kdo si myslí, že zpívá falešně. A dejte odběr, kdo si myslí, že zpívám.
No, tak zpívej, no. Ne, počkej. To je taková soutěž. Ne, už jsem na tom nebudu. A doufáme, že se vám taky bude líbit Happy Wheels, protože to baví i nás a chtěli bychom natáčet další díly. To nestíneme ani den. Jo, jo. Já taky! Takže, Ne! vidíte, já jsem prostě přežil, protože jsem nejlepší a nejlepší. Jasný, kdo přežil předtím? No co, já vydržel díl. No. Doufám, že mi dáte like, Já jsem chtěl udělat salto, Morgano. až zveřejníme můj první díl na Minecraft. Ježiš. Co jsi to proved? Jsi takový pičulín, to už nejde. No, on se nezvedne kvůli tobě. Protože to mám hlas jako ty. Aha. Jak skáčeš? Umíš skákat dozadu. Celou dobu to děláš, když to já nechci. Je to mám hlas, je to mám hlas. Kdo souhlasí, ať dá komentář. Je to lempo. Teďka bouchne. Viděl jsi mě. Ne, mluv prostě. Mluv si na svým kanálu prostě. No. Napište do komentářů, jestli vám vadí, že na mém kanále mluvím prostě. 3 minut tvýho kanálu. Je tam. My spolupracujeme. Ježiši. No. Yes, jo. No, a kdo ti to skoro šil na vy... Počkej, ty jsi tam vlastně. Má taky malinký tajemství. Hodně velký teda. Tak jako, já umím založit kanál na YouTube, jenomže Všechno jsem já musel udělat. ona se vloudila chybička, on to chtěl udělat. Uvítačku neudělal ani. Ty jsi se nabít, že mi to udělal. Ne. Ty jsi takový, dobrý den. No a co tak to bylo moje první video? Dneska tady uvítačka. Z hry Minecraft. Co? Někdo přišel. Jsi naštvaný? Co? Proč? Nevím to řešit. Jdeme hrát. Stejně tady to skoro nikdo nevidí, to video. Podle mě to vidí tak 2 lidi. Lidi, kdybyste to furt někde sdíleli, tak bych byl fakt moc rád. A můj taky. No, hlavně ten no. Ty voro, běžím za kodmu a ležím. No prdele, já se držím! Já jsem se tam držel! Hej, to pak přiblížíme, já jsem se tam držel. To bylo hustý, ježiši. Jo, dělal salto, kámo. Já teďka taky. A dozadu. Já přežiju. A ty ne. Víš do piči. Pardon. To je taky spadne. A za 10 odběrů bude livestream. A za další jde. To nic. Tak my se teda zase uvidíme u nový mapy, tak zatím. Čau. Ahoj.